Možno ešte na začiatok, my sa budeme teda baviť o tradičných investíciách aj, a potom trochu aj krypto, ale kto tu investuje mimo krypta? Tak, neviem, polovica ľudí asi. Dobre, tak poďme na to. Začneme asi teda tým, že momentálne sa nachádzame v pomerne vysoko inflačnom prostredí a v podmienkách. Takže moja tá prvá otázka na hosti bude, že ako sa zmenil váš nejaký názor na štrukturovanie investícií ohľadne ich časového horizontu v tých podmienkach, ktorí sme teraz. Neviem, kto chce začať. Tak dáma. Jo, tak ja začnu. Tak môj nejaký názor na investice se vlastně s tím inflačním prostředím nezměnil. Nezměnil se ani ten můj přístup jako k vlastnímu portfoliu nebo k tomu, jak se na investování dívám, protože za mě vždycky investování bylo dlouhodobé a myslím si, že i za horizont svého života můžu zažít jako x období, kdy inflace bude vyšší a tak nějak jako s tím počítám. A právě ten dlouhodobější přístup je něco, co si myslím, že vlastně jako dokáže prostě nějaký ten majetek, to portfolio vlastně ochránit před, nebo ty peníze ochránit před tím znehodnocováním kvůli vyšší inflaci. Takže za mě se nic jako úplně nezměnilo, jenom se trošku změnilo takové to čtení té jako ekonomiky, toho, co se vůbec v té ekonomice děje a trošičku jsem musela přehodnotit to, jak se dívám jako na jednotlivé firmy, co u nich sleduju, ale jinak jako ten celkový přístup bez změny. OK, a možná ještě teda dáme priestor aj ostatným, ale ešte k tomu je taká follow-up otázka, teda, že dlhopisy versus akcie, že čo je teraz možno lepšia voľba? Já se držím tomu, čemu jako nejvíc rozumím a čemu se nejvíce věnuju, to jsou akcie, takže pro mě to budou jako akcie, ale vím, že i na těch dluhopisech se teďka s tím, jak vzrostly úroky, můžou objevit jako zajímavé příležitosti. Znovu se to může to prostředí měnit, ale já prostě zůstávám věrná jako akcím, takže... Okay. Lukáši? Dobrý den. Co se týče tvé otázky, tak myslím si, že nyní třeba americké dluhopisy, které jsou obecně považovány za bezpečnou investici, tak mohou být dobrým nápadem, protože asi jste sledovali tu politickou přetahovanou o to, zda se podaří tedy navýšit limit pro americké zadlužení, což se tedy nakonec podařilo, protože se republikáni dohodli s demokraty, což se tak nějak čekalo. Ovšem, americké ministerstvo financí je teď naprosto vyprahlé, co se týče peněz. Ono nemá peníze, ale teď mu navýší ten limit pro to zadlužení. Amerika se opět může zadlužovat, to znamená, teď budou hodně vydávat nových dluhopisů v Americe, a aby vůbec někoho na ně nalákali při tom množství, který hodlají nyní vrhnout na trhy, tak budou muset nabídnout vysokou úrokovou sazbu na těch dluhopisech, což vzhledem k tomu, že ty americké dluhopisy jsou obecně vnímány jako velmi bezpečné, může být nyní dobrá volba. Takže určitě bych toto sledoval, ale obecně, jak tak koukám, tak jsou mezi námi hlavně mladší lidé, a já si myslím, že ty dluhopisy jsou spíše pro lidi střední věkové kategorie a starší, což jsou lidé, kteří už tolik by neměli riskovat, co se týče investic. Mladí lidé si myslím, že si mohou dovolit daleko více riskovat, mají před sebou daleko delší časový horizont a je škoda, když ty své investice vyplácejí na ty dluhopisy. Tím neříkám, že by vůbec žádné neměli mít, ale měly by tam být jasně nadváženy ty akcie, případně krypto, ale když zůstaneme u toho rozdělení dluhopisy akcie, tak určitě by, čím je kdo mladší, měl mít více akcí v porovnání s dluhopisy a nyní je, a určitě se k tomu ještě dostaneme v oblasti akcí, samozřejmě velkým hitem umělá inteligence a vše, co s ní souvisí, trochu to připomíná i tu dobu kolem roku 2000, kterou vzhledem k tomu, jak jsem říkal, že jste tady mladí, už si možná nepamatujete, minimálně ne z toho investičního pohledu, ale ta doba je v lecčem podobná. Takže jednak samozřejmě AI je určitě ternem i pro příští léta, člověk zase musí být opatrný, protože tak jako splaskala kdysi internetová bublina v roce 2000, tak teďka může trochu splasknout i ta bublina AI.
Martine. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Tak otázka zněla, jak inflace změnila můj přístup k investování, jestli to změnilo. Takže můj určitě ne, protože tu inflaci vnímám velice okrajově ze svého pohledu a vlastně si myslím, že by člověk měl dělat věci obecně, kterým rozumí, kde má nějakou value a podobně. A tím pádem jako řeknu obecně, já bych na to moc nekoukal. Určitě je důležitý nějaký makroekonomický pohled, z pohledu, jestli se budou ještě utahovat kohoutky, katovat, hajkovat sazby, nebo prostě budou se tisknout peníze, nebo naopak ne. Ale skoro se cítím, já už jsem docela starý, takže teď jsem se dozvěděl, že mám třeba minulý tweet z dluhopisu, tak to já teda rozhodně neplánuju, ale přijde mně, že by to mělo být relativně hodně nezávislý. Pokud slovo investice znamená to, co já si myslím. Ne, nejsi starý, to jsem nemyslel takhle. To ještě ty starší, takhle. Takže já si myslím, že je to velmi individuální otázka, přesně co člověk chce mít v tom portfoliu, jak chce být agresivní a tak. Nemyslím, že to souvisí nutně jenom s věkem, ale rozumím tomu, jak to Lukáš myslel. Ale obecná otázka je, že bych se tím nějak nezneklidňoval, a to i z pohledu jako třeba posluchačů. Lukáši, ty jsi teda vzpomenul vlastně, že to zadlžování je poměrně taký fenomén. Zajímavý, v Amerike neustále se posouvá ten dlhový strop. Dokedy? To bych taky rád věděl. To je podle mě úplně nejdůležitější otázka ever, jako kterou si musíme všichni klást, protože třeba i Česká republika se bude moci zadlužovat jenom tak dlouho, jak dlouho jí to dovolí dluhopisové trhy. Dluhopisové trhy, kdo to je? To jsou banky, fondy, řekněme finanční společnosti, nějací spekulanti, jak čeští, tuzemští, tak mezinárodní, světoví. A dokud tito lidé, tyto firmy, tyto fondy budou ochotné Českou republiku nebo Spojené státy financovat za nějakých relativně ještě zvládnutelných podmínek, tak ten náš provoz bude moci být uskutečnitelný i při relativně vysokém zadlužení. Jakmile přestanou ochotní být, tak zkrátka nastane situace, která je do značné míry bezprecedentní, ale která dříve či později nastane. Prostě dluhopisové tedy řeknou, my už vám, milé vlády, půjčovat nebudeme, a pak teprve se řada politiků probere a zjistí tedy, že nemá zkrátka peníze a nemá jak ty peníze získat. Ale já bych rád znal odpověď na tuhle otázku. Podle mě je to asi skoro nejdůležitější otázka z hlediska celospolečenského, ale já na ní odpověď neznám. Kdy to bude? Já bych zrovna chtěl říct to, že než řekl tu větu, tak já jsem chtěl říct si, mě skoro ta odpověď nezajímá, jo, takže ty bys jí hrozně chtěl znát, já bych to vůbec nepotřeboval vědět, protože já si myslím, že třeba pro jakýhokoliv člověka, kdo tady sedí, tak pro jeho investiční portfolio to není moc podstatná věc, protože ona je opravdu takovej jako skoro... Není to úplně black swan, ale je to prostě jako nějaký tail risk, který, ano, ono se to bude prostě pořád zvětšovat, že jo, ty peníze nějak ztrácejí hodnotu, tak to bude jako fungovat. A když to bouchne, tak jako nejenom, že bychom to rádi věděli, ale jako ta reakce bude velmi jako složitá, prostě se to, je to vysoce politický, s tím souhlasím, je to vysoce politická otázka, ale vlastně jako snažit se tohle odhadovat a třeba díky tomu uspůsobat svoje investice nebo nějaký portfolio, no to jako, jak se to řekne, výrazně nedoporučuji, jo, to prostě vůbec nevím, proč by to mělo být podstatné. Ne, to jsem nemyslel tomu přizpůsobovat portfolio, ale děsně by mě zajímalo jako ten... Jako filozoficky. Jestli se to, třeba se toho ani nedožiju, jako třeba já, to může být ještě hodně dlouho, kdy my budeme moci jako ten brouk hovnivál, že jo, valit před sebou tu kuličku, tak budeme moci valit i ten dluh, takže třeba to může být za 100 let, já tady nechci strašit, ale taky to může být už třeba jenom za 3 roky, že jo. No, to nevadí. A mně spíš přijde, že to je taková otázka jako pro ekonomy, že ty to zajímá, protože prostě na to mají navázané modely a tak, ale přesně pro jako běžné lidi, co investují, tak to nepotřebují vědět. Možná jenom tu situaci toho, že teďka ten dluhový strop a jak říkal Lukáš, rostou výnosy a zvlášť porostou výnosy na těch krátkých pokladničních poukázkách, takže kdo má nějakou volnou hotovost, třeba dolary, přístup jako k money nebo k těm peněžním jako fondům peněžního trhu, tak klidně do toho teďka krátkodobě jít, protože ty výnosy tam budou jako poměrně vysoké a tak vysoké, jako jsme vlastně dlouho jako neviděli.
Jo, já jsem myslel přesně tu praktickou reakci, že pro praktický decision making já vůbec nevidím relevanci toho, že jako mohlo by to i zajímavý to vědět, ale nevím, jak by mě to vlastně moc pomohlo. Jo, tak tady vidíte rozdíl mezi ekonomem a mezi investory, takže... Já jsem takový jako poloekonom, já mám vlastně jako makroekonomický background, takže já i vnímám tady to, že by mě to taky jako z toho filozofického hlediska hrozně zajímalo, jako kdy to teda bude a jak daleko to jako může jít. Ale vím, že pro ten jako praktický život a vlastně pro tu praktickou jako to není moc důležité, protože to riziko tam je, ale jak ho jako zaneseš do nějakého modelu, prostě nezaneseš. To asi ne, no. Tak já jsem už takový možná fach idiot trochu, takže... Tak můžeme rychle k jinému tématu. ty si vlastně ještě, Lukáš, spomenul, že možno nás skôr čaká takéto zvyšovanie sadieb úrokových. Objavujú sa nejaké hlasy, ktoré vlastne hovoria, že možno ten Fed pivotne a začne trochu znižovať tie úrokové sadzby. Je to niečo, čo... Akú šancu tomu dávaš v nejakom strednodobom horizonte? Tak co je střednědobý horizont, tak pokud je to v letošním roce, tak v letos já moc nečekám, že Fed bude snižovat. Dokonce i teď trh, když se podíváme, jak investoři sázejí na to, tak očekávají, že vlastně až do prosince ta sazba, nebo že i v prosinci by ta sazba měla být nad 5%, takže tam se nedá očekávat, možná teď dojde k nějaké přestávce v tom zvyšování, ale už se objevují i takové hlasy, že pokud k ní dojde, tak by měla být kompenzována nárůstem úroku hned o 0,5% bodu na tom dalším zasedání, takže já si myslím, že stále jsme ve fázi utahování měnové politiky. Ostatní? Vidíte tam šancu na znižování? Tak já mám stejnou věc jako, já vlastně nevím, jak je to teda úplně relevantní pro ty investice, ale jednoduchý, já na takovéhle věci používám nějaký prediktivní markety, takže když se na to člověk podívá, tak zhruba tak asi jeden hike, pak to nějak bude držet se spíše déle a pak to nějak začneme uvolňovat v nějakém dlouhodobém horizontu. A zase vlastně nepodstatný, že jo? Hlavně se tím nedělejte starosti. V příštím roce už budou ty poklesy, ale pardon. Ne, já víceméně jako souhlasím a taky počítám s tím, že jestli nějaký pokles sazeb, tak v Americe v příštím roce tam se čekají nějaké výraznější zpomalení, které se vlastně, nebo kteří investoři čekali už letos, nepřišlo. Myslím si, že pak přijde za začátku toho příštího roku, takže až tam je reálnější nějaký pokles úrokových sazeb a tím pádem i ten Fed pivot. Ok, čo byste teda poradili lidem, kteří drží nějakou hotovost, uvažují nad investiciou do nějakých aktiv, oplatí se možná ještě čekat, držet ten cash, alebo ne? Trápne ticho, dobře. Ne, my čekáme, koho jako vyvoláš. Tak Lukáš, pojď. Tak já investuju tak, že mám vlastně přístup dlouhodobý, kdy investuju každý měsíc stejnou částku bez ohledu na to, kde je trh. A pak, když... Takže třeba si řeknu 15. v měsíci investuju tolik a tolik tisíc nebo 10 000, záleží každý, jaký máme příjem. A můžu to mít rozděleno akcie, trochu dluhopisů, trochu třeba kryptoměn. No a pak jednou za čas, když vnímám, že jsou extrémně nadějné podmínky, tak hodím na ten trh větší částku. Vedle ještě nad rámec tohoto pravidelného investování. Ale taková doba z mého hlediska, kdybych byl ochoten hodit větší částku, protože jsem si hodně jistý tím, že ty akce půjdou nahoru, ta nastala z mého hlediska naposledy někdy v březnu 2020, kdy kvůli covidu jsem čekal, a správně musím říci, že americká centrální banka zaplaví trhy likviditou, jak se říká, sníží úrokové sazby, lidově řečeno bude tisknout peníze a ještě, že budou nějaké fiskální stimuly, to se stalo, ne, takže toto vyneslo akcie nahoru. V podstatě se dalo kupovat bez rozlišení, protože celý ten index šel nahoru, nejvíce samozřejmě třeba technologické akcie, do nich jsem hodně investoval tehdy. Ale teď já jsem trochu rizikově averzní, takže já nejsem v takovém módu, abych nad rámec toho pravidelného investování teď házel na trhy velkou částku. Pořád ještě nemám tu jistotu, ale samozřejmě pak to má své náklady, jako třeba teď mi unikl boom AI, Nvidia a tak dále.
to jsem bohužel tedy promarnil. Takže. Ale kdo má cash, tak to je asi na každém z nás, jak je rizikově averzní. Já říkám, že jsem rizikově averzní, takže já stále ještě nepovažuji za úplnou chybu být teď v tom cashi. Jo, ale unikají pak ty příležitosti, jako třeba teďka ta AI. Ale myslím si, že takový plošnější růst, kdy to nebude jenom vztaženo k technologickým akcím, jako je to zrovna teď, tak ten nás teprve ještě čeká, až skrotí Spojené státy definitivně inflaci a bude docházet k uvolňování měnové politiky. Co ostatní? Cash? Držať? Tak za mě je to taky jako na každém, jak je rizikově averzní nebo není. A to sice, že jako třeba S&Pčka v letošním roce už plus 10% a většinou to táhnu jako technologické akcie. A to, že jsou ty technologické akcie teďka některé na historických maximech, tak neznamená, že tam vlastně na tom trhu nejsou jiné příležitosti, kde naopak vidíme, že některé jiné sektory jako značně teďka popadaly, protože se čeká zpomalení poptávky. A zase víme, že ekonomika je cyklická, spoustu sektorů je cyklický, tak vybírat prostě ty, které teďka čekají tu jako down fázi toho cyklu, protože tam se dají najít jako ty nejzajímavější vlastně vstupy do těch pozic. A to, že má někdo cash a má ho někde úročený, ať už je to prostě teďka v těch fondech peněžního trhu v dolarech, nebo má třeba koruny nějaký vyšší úrok, tak to taky není chyba, protože má vlastně bezrizikově třeba 5,5-6% v korunách, což vlastně jako záleží zase, jak vnímáte riziko, jak vnímáte ty trhy, ale není to, jako je to lepší než nula a máte vlastně jako fakt nulové riziko. Co se týče jako trhu jako takových, tak i to investování, prostě třeba postupně rozpouštět ty peníze, jak tady Lukáš říkal, jako nějaké pravidelné investování, tak pro většinu, pro takový ten běžný retail je to fakt to nejlepší, co jde, protože pak se vám nestane to, že vám unikne tady, jakože najednou, že se čeká sice zpomalení v Americe, ale to S&Pčko prostě jako vyrostlo o 10%, tak to, když nějak jako dlouhodobě pravidelně si prostě do toho trhu posíláte ty peníze, tak se vám nestane, že vám vlastně něco takového uteče a zase měla by to být nějaká menší část toho vašeho portfolia, abyste tam nějakou tu jako participaci na tom trhu byla. A ještě tady vlastně okomentuju tvoji, že jsi říkal, že jsi neviděl žádnou příležitost na trhu od roku 2020, tak tady nesouhlasím, protože jedna třeba hezká byla konec loňského roku v Evropě. Já nevím, kdo z vás si vzpomene třeba loňské léto, jak se říkalo, že prostě Evropa nevydrží zimu, že všichni umrzneme, že prostě zkrachuje spoustu firem. Kdo toto slyšel z vás? A kdo si myslel, že je to pravda, že fakt jako umrznem zimě? Já jsem se bál. No a ono se báli i jako akciové trhy a prostě ty evropské akcie byly jako ultra levné. Jakože... Ty ses nebála, jo? Ne. Já jsem se bál. A nás je otužuje nebo něco. Tak vidíte, já jsem rizikově averzní, já nejsem dobrý investor, takže... No, takže jako v těch evropských firmách se prostě dalo, protože já jsem si říkal, jasně, jako Německo nemůže prostě nechat spadnout tady svoji ekonomiku, své firmy, jako to je ta jejich výkladní skříně, vlastně i pak podle toho ty vlády jako nějak reagovaly, to jestli je vládní zásah dobrý nebo špatný, to je jako jiná debata, ale spíš jenom, že takhle se dá dívat i na ty příležitosti, které jsou, že když prostě slyšíte, umrzneme v zimě, tak si můžete říct tak jako fakt, nebo je to blbost prostě. Počkej, ale v Německu už zavírali plavecký bazény, to mě vylekalo. Loni v létě už byly zprávy, že tam zavírají plavecký bazény, že je nebudou mít čím vytápět. Martin, chceš něco dodat? No, já na tu otázku vlastně neumím moc odpovědět, jakoby, jestli je dobrý si nechat cash, no, záleží kolik, kdo jsem a tak dále. A k tomu, co říkali kolegové, tak vlastně to, co vlastně oni popisovali, nebo hlavně Lukáš, to je pro mě něco, co bych spíš nazval slovem spoření. Jo? To není pro mě slovo investování, jo? Čemuž jako rozumím a spořit se dá do čehokoliv, můžu spořit do kukuřice nebo do S&Pčka, to je v celku jedno. Nějak je to asi rozumnější, než dlouhodobě držet ten dolar, který jde teda, že jo, který má prostě nějakou dobrou tendenci jako dolů, to je nějaký jasný, ale jinak bych řekl, že je to otázka vysoce individuální, ve smyslu, jestli má někdo málo peněz, tak já výrazně doporučuji neinvestovat, ale koupit si něco hezkýho jet k moři, nebo koupit něco mamince a tak dále. A ve chvíli, kdy to člověk myslí seriózně, tak vlastně buď může spořit, jo, tomu říkám spořit, anebo může teda nějak investovat, což je takový to, co popisovali kolegové, aby něco neuteklo, no tak prostě ano, když člověk někde vidí nějakou value nebo alfu nebo nějakou advantage, tak jako go for it, pokud si myslí, že je schopný ten trh zvládnout, o čemž já obecně hodně pochybuju, speciálně v těch likvidních akcích a podobně.
Dobre, poďme trošku možno bližšie na ten akciový trh samotný. Tak čo sú možno nejaké buď segmenty alebo firmy, ktorým vy možno veríte v nejakom dlhodobom horizonte, že alebo skúste nám dať nejaké také rady, že kam alokovať kapitál v akciovom trhu. Áno. Tak já to mám, jako já se na to dívám několika způsoby. Jedním ze způsobů je vlastně hledání vždycky takových těch příležitostí a nějaké jako té rodící se, prostě toho rodícího se nového segmentu na tom trhu, který něco jako může přinést. Tady dám příklad, já čemu se teďka hodně věnuju a do čeho i sama jako ty peníze dávám, tak jsou firmy, které mají nějakou expozici na karbid křemíku. Já si nevím, jestli to někdo znáte, je to takzvaná zkratka SIC, prostě uhlík a křemík, a využívá se to v polovodičích. A kde se to nejvíce využívá? Elektroauta. Zase o elektroautech si můžete myslet, co chcete. Jediná jako taková jistota do příštích let je, že prostě s každým rokem tady bude více a více elektroaut. A ty elektroauta, aby měly jako lepší dojezd, rychlejší nabíjení, tak potřebují účinnější polovodiče. A zjistilo se, že vlastně ty křemíkové wafery, ty běžné polovodiče, jak bylo kdysi, nejsou tak účinné jako ty z té slitiny toho karbidu křemíku. A teď se do toho ve velkém jako sypou peníze a vlastně všechny ty elektroauta chtějí teďka tyto polovodiče, ať už do těch nabíječek nebo do toho systému. Takže jsem si říkal, jo, nová příležitost, rodící se, prostě hledám tam ty firmy, které v tomhle jsou aktivní. Dělá se to docela snadno, není jich moc, takže ten výběr je jako omezený, ale zase o to snadněji se do toho investuje. A takhle já se na to vždycky snažím dívat, jakože ať si fakt třeba můžu myslet cokoliv, jo, ať si o elektromobilitě můžu myslet, že to je blbost nebo to není blbost, tak prostě je to něco, co se jako děje a čemu jako jedinec prostě nezabráním a ani tomu zabránit nechci a spíš uvažu a hledám ty způsoby, a jak na tom třeba vydělat nebo jak u téhle změny být. A potom, když někdo jako investuje na delší dobu, hledá nějaké zajímavé akcie, tak u mě to jsou i jako, no já se dívám často na firmy, které mají už nějakou historii za sebou a vím, že třeba přežili už nějakou krizi, jo, že tady byli přes 2008, 2009, tohle překonali, vím, jak třeba reagovali, vím, co dělalo jako ten management v té době a tak. A to jsou ty firmy, které si pak člověk řekne, jo, tak to mě možná dává smysl je fakt na tu dlouhou dobu jako mít a nechat se v tom portfoliu, protože už mají nějaký ten track record za sebou a takhle. Čo páni? Martine? Tak já možná rovnou zareaguju na tohoto a zkusím říct teda svůj názor, takže já rozhodně neumím doporučit ani křemík, ani jiný prvek z periodické tabulky a vlastně kdybych to dělal, tak kdybych seděl v tom publiku, tak bych se bál, aha, tak to si to ten Gabriel nakoupil, že jo, a teďka to tady šiluje a tak dále, takže toho já se bojím a neumím to posoudit, jo, otázka třeba toho, jestli který firmy mají stabilní vedení, to je určitě důležitý, to je extrémně důležitý, jestli to překonali, ale takový čo otázka, jestli už to je price in, že jo, což já se bojím, že jo, nebo jako ve chvíli, když si tady o tom budeme povídat s Anou, tak já se bojím, že to je hodně priced in, takže vlastně to taky ve mně nevyvolává něco, co je to. Takže, ale zkusím odpovědět teda na tu obecnou otázku, jak bych na ní odpověděl já. Já se v tom moc nevyznám. Řekl bych, že věci spojené s AI, což je určitě dneska hrozný buzzword a je to hrozně vlastně. No, je to přehnaný, ale zároveň je to fascinující, tak věci s tím spojený můžou být zajímavý a zase člověk musí předběhnout tu frontu, než to jako budou vědět všichni, takže že jo, už když si to tady o tom povídáme, tak možná už je pozdě, že jo, ale jako tak částečně to je vždycky pozdě. Já teda naštěstí tím FOMO netrpím, že mě jako utečou investiční příležitosti, protože si nemyslím, že většinu z těch, který nedělám, že bych je uměl dobře ocenit. A potom samozřejmě teda si myslím, že zajímavé věci jsou, když už jsme tady UTXO, tak zajímavé věci jsou určitě ve spojitosti s kryptem, s budováním DeFi a nových zajímavých projektů, ale řekl bych, že tam to vyžaduje vysokou míru odbornosti, aby člověk uměl odlišit těch 96 skemů, dva špatný projekty a dva dobrý, tak najít ty dva dobrý z těch 100 je obtížná věc, ale jinak si myslím, že to má velký potenciál. Že jo, speciálně, když už i tady Lukáš připouští, že se to vlastně celý zhroutí, ne? Že jo, až jim nepovolí ty limity, tak to je všechno boost, že jo? Takže tak. Lukáši, ještě k akciovému trhu možno? Pro mě osobně, ale to zase ovlivněno to mojí fachidiocí, že jsem tím ekonomem, tak já se snažím hlavně teďka si v hlavě zodpovědět, a já neříkám, že tu ta odpověď vím, ale snažím se prostě na to odpovědět. Vlastně, co přijde po této etapě, je mimořádná inflace, která není pouze záležitostí České republiky. Dneska jsem se zrovna díval na světová data, tak zhruba 110 zemí má nyní vyšší než 2% inflaci a pouze asi 9 zemí má nižší než 2%. Takže ta inflace je na vysoké úrovni v řadě zemí a já si kladu otázku,
co přijde po této vlně inflace, jsou dvě základní odpovědi. První je, že ta inflace bude vyšší delší dobu, z důvodu například toho, že čínská populace stárne, už to není ta dílna světa jako v minulých 20 letech, kde bychom levně vyráběli. Také už s tou Čínou máme daleko horší vztahy jako Západ, už si nebudeme tam tolik toho vyrábět, třeba léky, co budeme přesouvat tu výrobu do Evropy. Tohle zkracování těch řetězců prostě se prodraží, protože dražší bude výroba ve Francii, kde musíte zaplatit tomu pracovníkovi víc než v té Číně. Takže to samozřejmě je inflační věc. A ten scénář první je teda, že ta inflace zůstane vysoko delší dobu, teď nemyslím, že by byla 15% každý rok, ale že třeba bude 5-6% několik let a že bude obtížné ji vlastně dostat na ty úrovně kolem těch 2%. To je první scénář. Druhý je, že vlastně zkrotíme inflaci a už od příštího roku se dostaneme tam, kde jsme byli v těch letech, řekněme 2012 až 2020, to znamená do stádia spíše, kdy hrozila deflace, kdy byla problémem velice nízká inflace, protože to je podle mě základní otázka, kterou by si měl zodpovědět i každý investor. Jestliže bude panovat to inflační prostředí, tak třeba pro technologické tituly to není úplně dobré, protože to jsou takové ty tituly, jak se říká, růstové, které trpí, když je vyšší inflace. Naopak, když bude to prostředí, které je nízkoinflační, tak to pro ně může být terno. Když bude zase to, ta inflace vysoká, tak se spíš to bude hodit do krámu těm takovým hodnotovým titulům, to znamená zavedeným firmám, které generují zisk teď a tady, to jsou třeba banky, bankovní tituly, potravinářské společnosti velké, jako já nevím, Coca-Cola. A zrovna ta umělá inteligence, když se v ní vrátím, to je spíš asi dezinflační faktor, protože ta bude působit spíše tedy protiinflačně. Takže já v tuto chvíli jsem na vážkách vlastně, jak to bude. A zase na tuhle otázku odpověď nemám, ale podle mě je to skoro to klíčové, co si musí každý investor zodpovědět, když chce dlouhodobě investovat. Vy jste to už spomenuli, teda aj to AI a ten hype okolo toho. Anna, ty sa to zvenuješ tým technologickým akciám, že čo sú možno nejaké rady, ako by mohol investor kapitalizovať na tom hype okolo AI? No, otázka je zase podle té nátury toho člověka, jestli do toho jako chce jít, do toho hype, jestli do toho chce naskakovat, protože v jednu chvíli se to samozřejmě může zastavit, protože ten hype je jako v poslední době velký a u některých akcí až nesmyslný. A pak druhá otázka, kterou člověk musí říct, jak teda jako do toho jít a co jsou nějaké ty vlivy a jak vůbec ty firmy jako na tom AI můžou participovat. Dáme si prostě příklad Microsoft, o tom všichni slyšeli, o tom se to teďka nejvíce jako točí. Microsoft integroval ChatGPT a AI do svých produktů. A co to vlastně pro tu firmu jako znamená? Jak ona na to může vydělat, když tohle to udělala? Samozřejmě se nějak zlepší uživatelská zkušenost, třeba prostě s Officema, s Windows a tak dále a tak dále. A jak na tom jako může vydělat, jak to může monetizovat? Jedině tak, že třeba zdraží trošku jako ty předplatné, zdraží vlastně licence na Office, Windows a tak dále. Ale třeba u Microsoftu víme, že to je něco, co je schopen jako dělat téměř každý rok a že prostě tím, jak nemá moc, jako, nebo jak uživatel nemají moc jinou alternativu, tak ty vyšší ceny postupně prostě akceptujou. Takže tady nějaká ta monetizace je jako omezená, aspoň krátkodobě. A zase, ale co to teďka krátkodobě pro ně znamená, vysoké investice. Oni už z toho důvodu jako navýšili hrozně moc capex, aby prostě měli výkonnější datová centra a superpočítače, které jim tohle to všechno zvládnou jako spravovat. Může se stát, můžou na tom vidět, že třeba firmy budou chtít jako cloud, Azure a tak dále, ale je to hodně, hodně s otazníkem. Takže když teďka si jako uvažujete, že se na tom AI sklouznete, tak máte ty firmy typu prostě Microsoft, Adobe a tak dále, které už tu AI jako ve svých produktech využívají. Otázka prostě jak moc se to promítne do toho jejich hospodaření a jak na tom teda vlastně vydělají.
Teďka těmi jasnými vítězi, což jde i vidět na tom trhu, jsou prostě firmy typu Nvidia, Marvel, Broadcom a tak dále, které vlastně mají ty čipy, které jsou potřeba pro ty výkonné datová centra a pro ty superpočítače. To je ten důvod, proč oni rostou a vlastně u nich si to jako nejsnadněji spočítáte, protože vy si můžete vzít výsledky Microsoftu a to, že Microsoft, Google a tak dále řekli, že budou kvůli AI navyšovat CapEx, budou investovat do datových center, zainvestují tam x miliard a vy si vezmete z toho prostě nějakou část, že víte, že většina z těch investic jde prostě na ty datová centra a na ty čipy. To není nic jiného vlastně CapEx, než že oni navýší tady tu svoji kapacitu. Velkou část toho prostě schlamstne Nvidia, Marvel, protože jiné čipy pro datová centra jako pro to AI momentálně nejsou. Takže proto ten hype, tam to snadno vidíte. Ale jak dlouho to bude trvat, že takhle jako Microsoft, Google ty výdaje na to budou jako dávat, nejsem si jistá, jestli to vydrží díl než jako pár měsíců, možná třeba pár let, protože samozřejmě poroste na tom trhu nějaká jako konkurence, přiláká to další jako hráče, tak to vždycky to tak fungovalo. Takže fakt jako závisí, jak to chcete vlastně jako hrát, protože AI je sice super jako hit, ale v těch jako v tom akciovém světě úplně, že by fakt jako jasná příležitost a nějaká jasná jako věc, jak se na tom svést, nebo jasná strategie, jak se na tom svést, tak jako není. Martine, ty si to vzpomenul, že ty se nechystáš na AI hype zvěst. Nevidíš tam teda příležitosti? Já se cítím tady trošku ztracený, protože vlastně, jo, ten popis té situace prostě, jako to moje kolegové, tak je takový, no jasně, když se něco stane, tak se něco stane, to já tomu rozumím, ale třeba jako, já vlastně takhle vůbec nepřemýšlím, jo, třeba jako AI, kamkoliv, kam bych chtěl investovat, dobře, nějaká AI firma, tak pro mě třeba jediná možnost, jako teď mluvím osobně, je to, že no, někde, asi někde při nějaký večeři se dozvím, že nějaký kluk zakládá nějaký startup nebo něco podobného, zjistím, kdo to je, zjistím jeho track record a to je ta investice. To, že by člověk jako stíhal tu věc, že, a že jo, Anna říkala, že Nvidia roste, no tak já řeknu, rostla a ode dneška nevím, jestli už to tam je dostatečně price in, že už to poroste nebo poklesá, to já vlastně nevím a řeknu, no nevím. Ne, že by jako se to nedalo asi nějak trošku analyzovat, ale jako jsem k tomu velmi skeptický a že by člověk stihnul takzvaně to ocenit jako první, ten, kdo tu Nvidia koupí v tom čase, to, k tomu jsem dost skeptický. Takže jo, pro mě třeba tohleto, jako by ty technologie, jak jsem mluvil o tom DeFi nebo i o té artificial intelligence, tak jsou prostě věci, které mají prostě tu přidanou value, jsou typicky člověk do toho jde nějak early a člověk skoro cítí tu value, že jo, když to na takovém tom jako klasickém akciovém trhu, pokud se tady bavíme, tak to je pro mě spíš to spoření, jo, kupovat nějaký velký společnosti typu Microsoft nebo Nvidia, tak jako, já neříkám, že je to úplně nesmysl, přesně, jo, jako spoření to je fajn, ale vlastně to nevnímám jako slovo investice vůbec, jo, takže mě se na to jako opravdu špatně reaguje, takže moje rada, pokud by člověk samozřejmě měl ty možnosti typu ty informace, měl by teda tu chuť, ten rizikový profil na to, třeba dát něco do toho, tak určitě do nějakých začínajících věcí, kde prostě je to o tom být opravdu jako early, být u toho takhle, ale jinak do čeho spořit, nemám silný názor. OK. No o tom AI se teraz hovorí poměrně dost veľa všade, často, že to je taký ten, to je tak, každý o tom hovorí, ale že čo jsou možno za vás také nějaké jiné emergentné investičné či už sektory, alebo celkovo príležitosti, ktoré sa tam, o ktorých sa nehovorí až tak ako AI. Vidíte tam nejaké diamanty potenciálne? Anna. Tak já se vezmu slovo, tak já to rovnou řeknu. Tak za mě ta otázka opět nedává dobrý smysl. Já tomu jakoby vlastně nerozumím. Jo, určitě existují příležitosti biznisové, jo. No. Nevím, jo, takže někde na východě, nevím, nechci žádnou zemi teďka to, takže někde v Kazachstánu je třeba dobrý udělat kliniku na umělé oplodňování. To bude dobrý, že jo, třeba, protože to tam ještě není, jo. Tak to je pro mě biznisová příležitost. Co se týče, jo, takže do něčeho takového, kdybych uměl buď vyrobit nebo se do toho early dostat, tak to je nějaká příležitost, takže řeknu takovýhle sektor. A vybral jsem ho úplně random, není to žádný doporučení. Ale mentálně, jakoby, že bych teďka řekl tak, a teďka zemědělství, tak to tam nalejeme a všichni zbohatneme, tak samozřejmě taková ta věc neexistuje, že jo? Jo, to jako, jo, kdyby někdo říkal, že ano, tak já to shortuju, že jo, jakoby ty myšlenky obecný. Jo, takže já tomu jakoby vlastně nerozumím ty otázce, takže nic zázračného nemůžu říct. Vlastně už jsem se vyjádřil v té předchozí. Ano, umím si představit, že typicky nově vznikající věci, to znamená věci kolem toho AI nebo prostě v kryptu zajímavý projekty, které můžou utvářet opravdu jako budoucnost, jsou ty věci, po kterých bych se pídil. A jinak jo, o tom, jestli investovat teďka do ropního sektoru nebo do technologického, bez toho, abych kamarádil s těma lidma, co ty firmy řídějí, tak spíš se mě do toho úplně nechce, no. Mm-hmm.
Lukáši, ty tam vnímáš něco? Já bych ještě možná se trochu vrátil k té umělé inteligenci. Ono je to skutečně velice obtížné, jak si odhadovat ty trendy, dokonce i když jste jako docela insider, nebo máte blízko k těm insiderům, protože ve Spojených státech je velice sledována investorka, která se jmenuje Katie Woodová, má své fondy ARK Investment Management, tuším, že se jmenujou, a ona právě proslula tím, že zachytává jakoby ty nové trendy, jako je třeba Bitcoin nebo elektromobilita, Tesla. No ale teďka vlastně unikla právě ta umělá inteligence. Ta Nvidia, ona do ní neinvestovala, dokonce tuším, že snižovala nebo odmítla navyšovat svoji expozici, své investice v této firmě několik měsíců předtím, než začal její astronomický růst té Nvidia. Takže dokonce i takovýto insider, který dokonce svoji investiční filozofii zakládá na tom, že investuje do nových technologických trendů, jako je krypto nebo elektromobilita, tak tady zaspala. Jo. A ta má daleko lepší informace, tak asi tisíckrát nebo milionkrát, než mám já. Proto pro člověka, který je vzdálený, tak tady souhlasím s tím, když nemáte kámoše v těch oborech, když nejste prostě poblíž tomu, tak je to pro vás velmi obtížné. Proto já jsem přemýšlel, jak vlastně se nějakým způsobem angažovat v určité umělé inteligenci, mít expozici, a já jsem dospěl nakonec k tomu, že pokud to je skutečně převratná věc typu internetu, nástupu internetu, což může být, tak nakonec je tím řešením ono jednoduché investovat do nějakého širšího ETF-ka, třeba na celé S&Pčko, nebo pokud to chcete zúžit na technologické akcie, tak třeba Nasdaq 100. A to z toho důvodu, že pokud opravdu jsme na prahu nějaké převratné doby, tak ty firmy jednotlivé budou nějakým způsobem do svých obchodních modelů tu umělou inteligenci zahrnovat. Ale my ještě nevíme, nemůžeme vědět, jak a která firma v tom bude úspěšná, která méně, která více. My jen víme, že je tu potenciálně obrovský převratný vynález, který zvýší dramaticky produktivitu a tedy i ziskovost řady firem, i když asi ne všech, takže v takovém případě, když víme, že tu něco takového je, ale zároveň nevíme přesně, kteří budou ty vítězové, tak je nejpragmatičtější prostě investovat do S&P 500, kde máte 500 nejvýznamnějších amerických firem a třeba 130 z nich, plácám, prostě z té umělé inteligence v příštích 5-10 letech bude dramaticky profitovat. I ty zisky, které vlastně tam budete mít díky tomu, že do nich taky investujete, tak vám více než vykompenzují třeba ztráty nějakých dalších firem, které prostě ten trend nezachytí. A tím, jak zroste obecně ziskovost v tomto indexu, tak vlastně půjde nahoru hodně i ta vaše investice v tomto indexu. Stejně tak, když to dáte na ETF-ko do Nasdaq 100, tak zase budete mít investici do všech těch firm v Nasdaqu 100, do všech tedy technologických, případně biotechnologických firm, které v něm jsou obsaženy, a zase třeba 30 z nich prostě dramaticky zvýší svůj ziskovost díky umělé inteligenci. Takže vy na tom zbohatnete taky a nemusíte nutně se zaobírat tím, která z těch firm to bude, která vyhraje na umělé inteligenci, která ne. Protože to v tuhle chvíli neví ani ty největší experti, jako je třeba ta Katie Woodová, která má, jak říká, milionkrát lepší informace, než kdy budu mít já. OK, děkujem. Za chvilku dostaneme do toho krypta, ale ještě z takého toho makrohľadiska je tam taký zajímavý termín, který se často, možno minimálně v kryptokomunitě opakuje, je, že dedolarizácia. Je teda, že americký dolár nějak postupně stráca nějak svoj status. Vnímáte to aj vy? Vnímáte to jako něco, o čom se má zmysel bavit, alebo nie? A možno, aké by boli implikácie pre investorov, keď by to bola reálne situácia? Tak já bych použil ten kousek, jak jsi tam měl. Ano, nemá se smysl o tom bavit. Jo, jako, já jsem rád, že tě máme v diskusi, Matě. Tak já pořád ještě doufám, že se dostaneme třeba k něčemu, k čemu budu umět něco říct, ale já myslím, že se o tom nemá smysl bavit.
Speciálně teda pro nějaký decision making ohledně investic dneska. Ale jako proč? Že ten dolar je odepsaný 100% nebo naopak, že ne? Je to podobný jako s tím, jestli skončí nějaký velký boom s uvolňováním s nějakýma limitama, bude za 3 roky nebo za 100, tak je to podobná otázka tohohle toho renku. No. Vůbec nevidím, jakoby, jak, jo, já opravdu bych to chtěl vědět, ale já si nemyslím, že by to mělo jako ovlivňovat můj decision making, třeba kam vzít dneska a vzít nějaký peníze netriviální a dát je, tak já vůbec nevidím důvod, jako, proč bych se měl zatěžovat tím, jestli dolar je, bude ta vůči měna, nebo ho někdo vystřídá. Teď myslím z klasické fiat měn, teda to je asi ta otázka. Můj tip je takový, že i když jsou tady hodně mladí lidé, jak jsem říkal, tak se nikdo z nás nedožije toho, že by dolar přišel o svoji pozici hegemona mezi světovými rezervními měnami. Nejsou proto zkrátka žádná čísla, dokonce i ta čínská měna, která je často skloňována, tak je naprosto titěrná tím svým využitím mezinárodních devizových transakcích oproti dolaru. To je prostě něco, co v tom finančním systému globálním je tak zakořeněno, ta dominance dolaru, že zkrátka dobře, to je naprosté sci-fi, že bychom se toho dožili. Možná za 500 let, ale dříve ne, protože tady není opravdu vyzývatel toho dolaru. Dokonce i ta Čína samotná je do značné míry na dolaru stále závislá. Ráda by se samozřejmě zbavila té závislosti na něm, ale ona musí dělat obchod se světem. A ten svět, ten obchod bude dělat v tom dolaru. Já nemám nic víc, co dodat. Já jako souhlasím, že o tom se moc bavit nemusíme, že se toho pravděpodobně nedožijem, že by se to stalo, že by byl nějaký odklon od dolaru. A sami to i vidíte, kdo třeba cestujete do nějakých jako, nevím, rozvojových zemí a zeptáte se jich jako těch lidí, jako jestli od vás jsou teda korunu, dolar, jejich měnu, čínský juan, japonský jen, tak stejně všichni budou chtít ten dolar a to je prostě něco, co si myslím, že jako tady bude hodně dlouho. Tak som ešte pripravil otázku, že či Bitcoin môže v budúcnosti súperiť s tým dolárom, možno nad tomto. Jo, tak ale to je iná otázka. Ja som, ako ja v té své odpovědi jsem vycházel z toho, že samozřejmě zůstane tento konvenční náš systém. Pokud nastane nějaká megakrize, což vyloučit určitě taky nelze, kdyby se změnil zcela finanční pořádek, tak samozřejmě pak může dojít k tomu, že budou tu roli těch národních konvenčních měn plnit kryptoměny, proto ostatně já do krypta investuju, to je ta má klíčová propozice, takže já nevylučuji tento scénář, ale já mu zatím dávám třeba nižší jednotky procent, což pak odpovídá i podílu investic do krypta. Rozhodně zatím nepředpokládám, že toto je hlavní scénář, ale samozřejmě jednou tohle asi nastane nějakým způsobem, ale myslím si, že já se toho nedožiju. Ale budovat nějakou pozici v kryptu, třeba pro mé děti nebo pro mé vnuky, já si myslím, že je velmi rozumné a proto určitou část portfolia, ale v jednotkách procent, prostě doporučuji už nyní do toho krypta z těch pravidelných investicích alokovat nejvíce do Bitcoinu. Tak já se vezmu slovo, já se shodnu s Lukášem, jsem úplně překvapený, úplně se shodnu, ale řekl bych, že z jiných důvodů teda. Jo, ale mám to jinak úplně stejně, myslím si, že krypto je samozřejmě jako úžasný vynález, to tady na tom pódiu nemusím nikoho přesvědčovat určitě, a z hlediska toho, jak rychlá bude ta adopce, takže že jsme jako hyper early, o tom nepochybuju, to je teda můj osobní názor, který konečně jsem něco řekl teda, takže já si myslím, že je to úplně early. Jak rychle ta adopce bude probíhat, je otázka, já řeknu bohužel, veskrze politická vlastně at the end of the day, jo, myslím si, že ten faktor toho, jak bude vypadat opravdu jako nějaký světový uspořádání a který kluci velký budou tahat za nitky a podobně, tak je tohle. Naštěstí, to je takový, no ano, použiju slovo naštěstí, že jo, kde kdo už je namočený, takže ty zájmy, že jo, vlastně to, není to o tom, jako, jestli ten svět má být jako dobrý nebo špatný, ale je to o těch zájmech, bohužel, doufám, tady nejsou děti, že jim nekazím sny, ale jo, takže ty zájmy už jsou daný, takže myslím si, že v tomhle smyslu ta konvergence nějaká bude, jestli se toho dožijeme, já plánuju žít docela dlouho, takže já bych to nevyučoval a souhlasím s tím, že tadyhle to je, a to už je něco, co mě je blízký, že jo, to není jenom to spoření, jak o tom mluví Lukáš, pořád bych to nazýval spořením, tak pro mě je to nějaká forma diverzifikace, ať už jako pro mě nebo pro lidi, kteří prostě mají nějaký teda řekněme, aspoň trochu netriviální portfolio, to znamená mají takzvaně zbytečné peníze, které mají nějak alokovat, možná investovat, tak je určitě rozumný diverzifikovat směrem do toho, protože ano, může se stát, že se to uspořádání opravdu
Já bych neřekl radikálně, ono to nebude jeden den jako jedeme na dolaru a pak teda najednou jako se to mění. Ta vyhýbka bude úplně jiná, jo, ale myslím si, že je dobrý se na tu dobu připravovat a být otevřený, že jo, vlastně se směju lidem, co mají třeba hodně miliard korun nebo dolarů a opravdu jako říkají, to pro mě není, na to už jsem starý, to je opravdu jako skoro nezodpovědný, no. Anna, chceš něco k tomu dodat? Ne, já jenom zareaguju, že zase od nich to jako nezodpovědné není. Oni spíš nepřikládají jako velkou šanci tomu, že se to stane v těch jako nejbližších letech, co se jako toho dožijou a třeba nemají nějaký jako důvod to nechávat svým dětem a tak podobně. Takže tomu jako já zase chápu, že to prostě nechcou mít, protože nepřikládají velkou pravděpodobnost tomu, že se to jako stane v té nejbližší době nebo v té nějakém tom jejich očekávaném životě. Pardon, mě pobavila otázka dole. Tak tam se ještě dostaneme. Ona naštěstí není vidět, tak ji nezvedejte, jo? Je taková trošku pejorativní. A... tam se ještě dostaneme, snad. Dobře, zatím se bavili o Bitcoině. Kde ještě v rámci kryptoměn vidíte zajímavé investičné příležitosti? Co jsou ty věci, na které se možná oplatí pozerať? To chce. Já dám prostor pánům, já k tomu nemám co dodat. Otázka je, kam se vyplatí investovat v kryptu, jo? Co tam vidíš, jakože okrem Bitcoinu? Já si musím doplnit ten background, měl jsem to udělat na začátku. A pro koho se ptáme? Ptáme se pro studentíka, který mu zbývá 5000 korun měsíčně, nebo pro koho se ptáme? Tunak pro publikum. Já nevím, kdo to je. Jo, takže dobře, já zkusím odpovědět dvakrát. Takže já vynechám teďka jako to spoření nebo něco takového, ale prostě někdo, kdo má teda nějaký netriviální peníze, což pro různý lidi může být různý a chce je teda alokovat někam tím směrem, OK, do krypta. Tak jasně. Já si určitě na rozdíl od třeba i někoho v této posluchárně nemyslím, že Bitcoin vyhrál a vyhraje, je to to jediný, je to to první a podobně. Na to mám teda silný názor a je to asi trošku známý. A co se týče toho, tak co se týče toho teda co jiného, tak že jo, tak to nejlepší si nechám pro sebe, že jo, dám si do toho peníze, to je snad jasný, jo, takže já samozřejmě neradím zdarma. A věta se jmenuje, co si myslím, že všechno, že je velmi zajímavý, tak jsou teda věci, které se točí kolem Ether community, to je prostě úplně jasný. A je to zase funkce toho, jaký lidi na tom pracují. Jo? Jo, je dobrý se podívat u těch projektů, jako jestli to jsou takzvané věci, že někdo zkouší, jo, a je někde už jsou tři úspěšní projekty a někdo se snaží udělat něco a předběhnout to, nebo někdo opravdu vymyslí ještě skoro bych řekl, novátorskou věc, takže jo, je to nějaký téma prostě DeFi, různý prostě platformy, které můžou fungovat na bázi toho, co vidíme v klasických financích, takže prostě já nevím, od lendingu nebo prostě přes různý měnění asetů efektivní, jo, po tom, co se stala ta věc, která pro někoho je pozitivní, pro někoho negativní. Já jsem teda vlastně rád, že se to stalo, to je FTX event, tak samozřejmě všechny decentralized projekty dostaly vlastně boost, jo, to je prostě nějaká jasná věc a ta zůstane v těch hlavách lidí ještě hodně dlouho, takže tímhle směrem bych upínal tu pozornost, to je jedna věc. A ano, myslím si, že je to hodně o tom vlastně... Tady na rozdíl od třeba těch akcí, věřím tomu, že i skoro bych řekl, tamhle ten pán, doufám, že jsem na nikoho přímo neukázal, může udělat něco takového jako one man show, nějaký research a někde vlastně objevit nějakou niše, která je zajímavá, dostat se k tomu projektu blízko, prostě strávit 6 dní na Discordu s těma lidma, zjistit, jestli to jsou lumpové, kteří chtějí to ukradnout, nebo jsou to studentíci naivní, kde spíš ta šance na úspěch nebude moc dobrá, nebo to jsou lidi, kteří teď byli v Ethereum Foundation, teď začínají nějaký nový projekt. Takže všechny tyhle hinty bych si dával na to, co to je. A potom z pozice vydělání peněz, mě to už je potom zjednodušeně řečeno jedno, do čeho investuji. Jinak samozřejmě mám nějaké osobní preference, které ty ekosystémy se mě líbí a které ne, ale to bych si spíš nechal pro sebe. OK. Bojí se, že by tě vypískali? Pardon? Bojí se, že by tě tu vypískalo? Ne, to se nebojím. Já se obecně moc nebojím, na rozdíl od Lukáše. Já jsem jako konzervativní taky, ale moc se nebojím. Jo, já se trochu bojím, no ale přesto teda do těch kryptoměn určitě doporučuji každému investovat. Já vím, že když to vždycky jednou za čas napíšu třeba na sítě, tak se mi někdo směje a tak. Ale já za největší riziko investování v současné době považuji nebýt vůbec v kryptu a já stále věřím hodně Bitcoinu, takže nebýt, já vůbec nechápu, že ještě jako tam všichni nejsou, teď nemluvím k vám, nebo, ale jako obecně k veřejnosti, protože i když tam bude titěrná část vašeho portfolia v tom Bitcoinu,
Samozřejmě, může to stát, a já to říkám 10, 12 let, může to vždy spadnout na nulu. Představte si, že ty peníze, co do toho dáváte, házíte z okna. Ale když se podívám na tu 10, 12 letou výkonnost toho Bitcoinu, která je za námi, tak co jiného tady mělo takovou výkonnost? A to může být, i kdyby to bylo čtvrtinové v příštích 10 letech, tak pořád to bude dramaticky větší zhodnocování, než jaké vám velmi pravděpodobně nabídne třeba ten S&P 500 index. Takže dal bych do toho vůbec nic, s ním vlastně neriskujete, to vaše portfolio se tím jen trošičku stane rizikovějším, ale nikoli tak, aby to v případě, že to nedopadne, zhoršilo jakkoliv vaši životní úroveň. Takže nic vlastně neriskujete, akorát si prostě otevíráte další možnost. Takhle bych to vnímal, tak to vnímám já. A myslím si, že nebýt vůbec v tom zainvestovaný je největší riziko současného investování. Ale samozřejmě je to kontroverzní názor pro řadu lidí, já sice nechápu proč, ale prostě to tak je. Furt mi říkají, no ale ten Bitcoin to je letadlo, to spadne, krypto je nafouklá bublina, ale to už slychám 10 let a pořád se to nestalo. 99,5 kryptoměn jsou shitcoiny. Já nejsem úplně bitcoinový maximalista, že bych nevěřil jak žádné jiné kryptoměně, ale zároveň málo které jiné kryptoměny jsou pro mě tak přesvědčivé jako Bitcoin. Dokonce někteří bitcoinoví maxíci říkají, že teda Bitcoin není krypto, že je to něco jiného. Já bych nerad zabředal do těchto, podle mého soudu, žabomyších válek, ale i přesto pro mě prostě 99,5 desetiny kryptoměn jsou. Tedy shitcoiny, do těch bych určitě nešel. Často to jsou měny, které ani nejsou decentralizované, což je pro mě ta hlavní výhoda, ta klíčová výhoda třeba toho Bitcoinu, a to, že můžou být i nějaké další jiné, to já určitě tomuhle jsem otevřený, a není Bitcoin jediná kryptoměna, kterou já osobně mám, což hovoří, protože si myslím, že on nemusí být tím vítězem, i když ten síťový efekt hraje v jeho prospěch. Martin, ty jsi měl nějakou reakci? Jo, já zkusím říct dvě věci, takže jednak to teda může jít na nul, ale nic neriskujeme, tak s tím teda nesouhlasím, ty věci jako se mně nelíbí, ale já souhlasím s tím, že je fakt dobrý kvůli diverzifikaci to tam dá. Ne, že na tom člověk zbohatne, jo, pro boha. Jo, to jako, to já si nemyslím, že člověk naleje dneska peníze do Bitcoinu, takže tím zbohatne, to si nemyslím. Jo, to, že to má, jo, a pak ten decision making by měl být, teď jsem chtěl říct, to, že to má kladnou střední hodnotu, no, tak jako, to je nějak rozumný, to znamená, to je to klíčový, jo, v tom decision makingu je to prostě o tom, jako, jaká je ta střední hodnota, jo. Jako, určitě to není žádný printing peněz, nic takového ne, ale já jsem mluvil, proč mám vlastně stejný názor, ale je naprosto vidět, že z jiného důvodu, jako Lukáš, je ta diverzifikace, jo. Speciálně, pokud se člověk bojí, že přijde peníze o peníze tím, že investuje do Bitcoinu nebo do kryptoměny, tak nemá investovat, to je definice. To je přesně to, že vlastně nemá žádný peníze na investování, ale pro nějakou více wealth osobu je prostě naprosto za mě no-brainer, a souhlasím s tím, že to může být klidně titěrná, je takový slovo, to se tím nevyplatí zabývat s hodinovkou, že jo, ale jako malá část portfolia investovat do krypta je určitě rozumná věc, přesně kvůli budoucímu vývoji tohoto světa, jo, takže to je to klíčové sdělení. Já myslím, že se v zásadě shodujeme. Jo, tak s tím výrazně nesouhlasím, ale to nevadí. Tak já jsem optimista. Ale... No mě by ještě zajímal, Aničko, tvůj názor, že jako ty vnímaš krypto, možná mimo Bitcoinu, co jsou ty zajímavé příležitosti investičné? Já bych tam jako obecně v kryptu jako zajímavou příležitost viděla to, že pokud vás jako krypto, technologie, blockchain baví, tak hledejte nějaké příležitosti, jak toho využít a jak vlastně zlepšit obecně vůbec to finanční jako svět, protože často víme, že jako finanční svět, finanční systém jako takový může být pain v mnoha ohledech. Takže pokud máte jako nápady, baví vás tato technologie a chcete třeba i zbohatnout, tak přemýšlejte, vymýšlejte ty způsoby, jak teda jako s něčím přijít, prostě co zlepší tu naši jako finanční, prostě nějaké posílání peněz a tak dále, právě s využitím jako té nové technologie, která tady je. Já možná řeknu takovou message, která je hrozně negativní, ale já jako rád zazdílím. Jo, jako investování, jako jeden člověk, jako retail, jako nikdy nezbohatnete, prosím vás. Když vám to někdo říká, tak to není pravda, jo. Jo, to je jako takhle simple to je. Jo, je to prostě velmi obtížný zbohatnout investování. Takže vlastně to, o čem se tady bavíme, jo, samozřejmě ne, že by někdo se nemohl živit investování, ale to je prostě úplně jiný segment, jo. Takže ale myslet si, že jako vymyslím nějaký zlato, to nefunguje.
Já znám spoustu lidí, kteří investovali v raných časech do Bitcoinu a zbohatli na tom úplně pohádkově. A já znám lidi, kteří vyhráli lotery. Jo, tak je znám. Normálně jsem našel jeden z Pardubic, jo, normálně vyhrál. Já reaguju jako a ten Bitcoin může být třeba něco teďka, protože když začínal Bitcoin, tak vlastně jenom úzká komunita o tom nějak debatovala, vůbec to nebylo, že by se pořádaly takovéto velké konference, ale ti, co tehdy investovali, tak ti jsou v pohodě a ty na tom hodně jako vydělali. Určitě. A dnes může být nějaký další jiný Bitcoin, o kterém my tady vůbec teď nevíme, i když už se někde zrodil, ale ty konference o něm budou třeba i za 10 let a zase se spousta lidí bude chytat za hlavu. No já jsem neinvestoval, protože mi někdo řekl, že na investování nikdy nezbohatnu. Určitě a to platí a já zkusím říct anekdotu, která je ale reálná, že jo, jednou za rok se ve Vegas koná takový ten pokerový turnaj World Series of Poker, jo, a pokerová komunita se vyznačuje tím, že tam jsou teda méně averzní lidi k riziku, než je Lukáš Kovanda a léto 2000 a teď nevím, jestli 12 nebo 13, tak to byl jako Bitcoin, že jo, všichni mluvili u těch stolů o tom Bitcoinu a spousta lidí z pokru, jo, i z jiných komunit zbohatla opravdu tím, že koupila, jo, Bitcoiny a pak někdy v roce 2018, protože oni jsou ty pokroví hráči jaký nepoužitelní, tak třeba zjistili, že mají někde 5000 Bitcoinů, jo, jako real story, jo, jako real story. A koupili je za $2 nebo za $10, to je opravdu relativně marginální, no. Ale, že jo, kdo je vítězem tady toho, takže oni random zbohatli, to není, že vydělali, že něco zainvestovali, to je random, jo, to je ta loterie. A kdo na tom vydělá, no, ta pokrová komunita, ty lidi to tam naštěstí vrátí, jo, takže to je dobrý. Jo, takže. Takže to je opravdu real, jo, takže jako to, že se něco může zrodit, někdo může být někde early, no to platí vždycky, že jo, byly devadesátky, byl Bitcoin někdy na začátku, pak bude zas něco jiného, ale jako myslet si, že to člověk jako nějakou analýzou jako na to přijde, je, ne, že to je nemožný, ale je to naivní, jo, je to zhruba ta loterie. No já bych ještě tak chtěl možná od vás počuť takovou obligátnou otázku, že koliko si myslíte, že bude cena Bitcoinu a aj Ethera za 5 rokov? A jakou šancu tomu dáváte? Tak já to vím přesně, tak já to zjednoduším. Mám to říct přesně? Jo. Tak je to 72 362 $ a centů. A to je na Bitcoin? Bitcoin. Ano. Na Bitcoin. Bitcoin. A Ethereum? Prosím? Ether? Tohle to nešéruju. Co ostatní, Lukáš? Poznamenali jste si to, prosím vás? Aničko? Nevím dál, nevím. Za 5 let 101 500. Dobře, tak tím pádem, protože tohle bude patrně reálná odpověď, tak já disclaimer, já jsem si dělal vegraci, jo, prosím vás, jo. Tak jo, tak dobře. Bitcoin, Ethereum, nevím, to jsem si nedělal analýzu. Dobré, tak můžeme se pozrieť na ty divácké otázky trochu. Tak jednoznačně zatím vyhrává tato prvá. Martine, keby byla možnost, shortoval by si Cyrus a Trinity Bank? Takže a priori z informace, já chápu, na co ta otázka naráží, takže to, na co naráží, tak jako se mě chci říct, jako lehce ano, ale neřeknu tu větu, protože odpověď je ne, protože nemám dost informací, jo, to já jako rád, když někam dávám peníze, tak rád teda, jo, že jo, pro mě investování nebo jakýkoliv prostě dávání peněz jsou prostě sázky, že jo, to je jako, že jo, v tom pokru se to říká obnaženě nebo v tom gamblu, kdežto na těch akciových trzích nebo jakýkoliv prostě tak chodí ty pánové v oblecích, to teď fakt nebyla narážka, ale jako, jo, prostě, že jo, já jsem, nemám kravatu, nemám, normálně jsem mi kravatu. Je to tak, to už odchází. Ne, ale teď to musím vážit, že já jsem kus života obchodoval nejenom na finančních, ale i jiných trzích, takže je to tak. A pro mě to jsou prostě sázky, které mají přesně kladnou nebo záporu střední hodnotu. A dneska třeba nemám dost informací na to, abych byl dost confident ohledně toho, že shortování jedné z těch společností by mě přineslo profit. Takže odpověď je, nechystám se na to, myslím, že by to bylo i asi obtížné technicky, takže proto mě to nezajímá a nedělal bych to teda i odpověď. Mám tu otázku na Lukáša, že proč jsou Češi ohledně investování tak konzervativní? Jednak je ta odpověď dána historicky. My jsme takový region, řekněme, který ještě si nese to stigma Rakouska-Uherska, kde a obecně střední Evropa, tady ty banky prostě mají silné slovo. Tady se nikdy nerozvinul příliš kapitálový trh, alespoň ne v té míře, jako je tomu v těch zemích, a to už souvisí třeba i s náboženstvím, troufám si říct, v těch protestantských, to znamená Nizozemsko, Británie, Spojené státy,
Já bych řekl, že to skutečně původ může mít už někdy, možná i ve starověku, to bychom šli až příliš do minulosti, ale ve středověku, a tady ten německý živel prostě má silný vliv, ať si o tom myslíme, co chceme. Němci i dnes jsou vlastně naším vzorem. Mně se neustále někdo ptá, kdy doženeme to Německo. A německá ekonomika je hodně závislá na bankách. Ano, mají i svůj kapitálový trh, ale ten tam není zdaleka tak silný, jako třeba ve Spojených státech. Takže to je i pak ten důvod. Navíc tady v těch devadesátkách, co si budem povídat, opravdu, i když se hodně lidí vyřítilo na tu burzu, tak spousta lidí si tam vylámala zuby. Spousta fondů, privatizačních fondů je podvedla, vytunelovala peníze, tunelování se stalo světovým pojmem, a v té generaci středně starých lidí a těch starších je to prostě zakořeněno, a pro ně fond, slovo fond, je pořád slovo jako pro mě třeba vrah. Nějaká čistě kriminální činnost, takže nemůžeme čekat, že tito lidé po zkušenosti z 90. letech se v nějaké vysoké míře k tomu investování vrátí, ale třeba mladá generace, ta už to podle mě uvidí jinak, takže trochu asi tady návrat k tomu investování bude, ale nikdy nebudeme jako ve Spojených státech. Možná otázka na Aničku, že... Pardon, jestli mohu jenom... Já doplním opravdu dvě věty, jenom, protože já s tím vlastně úplně nesouhlasím. To, že v průměru jsou Češi konzervativní, asi platí, to je tím, že tady není žádná historie, s tím souhlasím, prostě je to všechno early a podobně, plus, že jo, různý zkratkovitý finanční YouTube, že tomu nepřispívají a tak dále, ale třeba mezi... wealth private osobama, třeba českého nebo československého původu, tak naopak ty lidi jsou, já bych řekl, nekonzervativní. Jo? A to je velmi podstatný říct. Tahle ta země jako má v tom velmi zajímavý lidi, který jako... S tím já souhlasím. Mm-hmm. A dokonce my jsme kryptoměnová velmoc jako Česko. Takže, tak Satoshi Labs třeba, Trezor, to si myslím, že jsou globální jména. A ta skutečně hýbou světem krypta, světem bitcoinu. Takže ne všichni Češi jsou konzervativní, ale to já jsem hovořil o takové té obecné populaci. Nemyslel jsem o lidech, kteří chodí do paralelní polis už 10 let a už v roce 2015 tam kupovali kafe za bitcoiny. Okay. Pojďme na tu další otázku pro Aničku, že čím má smysl teda investovat i také malé částky, pár tisíc měsíčně, že to je teda... názor, že či nie je lepšie niekomu úspešnému kúpiť obed a radšej investovať teda možno, neviem, stretnutie s ním, alebo teda S&P. A tam ešte bola iná otázka, že kebyže máš odporučiť jeden akciový fond alebo indexový fond, tak čo by to bolo? Jo, tak já začnu tou tisícovku. Ono vlastně, jenom abyste pochopili, jako proč se o tisícovce začalo mluvit, tak je to hlavně z toho důvodu, že se doporučuje prostě. A v mnoha zemích to tak je, kde mají jiný penzijní systém, než máme v Česku, že zhruba 4% prostě z hrubé mzdy se posílá do nějakých prostě fondů a tak dále, aby se budoval to bohatství na to zajištění, na ten důchod. A od tam zhruba pochází jakoby ta tisícovka, protože to zhruba odpovídá jako té průměrné mzdě teďka. A teďka tady prostě hodně záleží, jestli se vám to vyplatí jako nebo ne. Pokud jste člověk takový ten fakt jako průměrný, typický, nemáte moc velké jako nějaké ambice, tak bych řekla, že nějaké procento z té vaší prostě výplaty se vyplatí takto do nějakého fondu, do nějakého investování, spoření, prostě posílat, ať máte vybudovanou nějaký prostě finanční polštář. Pokud máte ty ambice jiné, máte jiné schopnosti, tak ze začátku, hlavně pokud jste mladší, se vám vyplatí ty peníze spíše investovat do sebe, investovat do svého rozvoje, do toho, abyste se něco naučili, protože pak ten zisk je prostě pro vás v tom pozdějším věku mnohem jako vyšší, co můžete vydělat a s čím pak můžete jako v budoucnu pracovat a alokovat ty peníze úplně jinak. Takže vždycky fakt závisí na tom, jako jaký jste člověk, takhle samozřejmě tahle rada je prostě z toho, že je nějaké jako zajištění na penzi, penzijní systémy, a zhruba tam se prostě část toho posílá do nějakých fondů, do toho trhu. A teďka vlastně byla ta otázka na ten fond, jaký vybrat. Já jako nedokážu říct prostě jeden, protože pro mě nedává smysl jako investovat jenom do jednoho aktiva. Aha. I když je tam těch jako spoustu firm, tak jako je to jedno aktivum. Hodně se mluví o S&Pčku, chápu, dává to smysl, prostě všechny technologie a tak dále, ale možná je lepší jako nějaké prostě
co má celý svět prostě zastoupené ty burzy a podle toho nějak, jak se jim daří. A i tak by tam byla ta Amerika prostě převážena. No, máme tu teraz otázku na Trinity Bank, že kedy začnú otvárať účty českým spoločnosťam kryptomenovým. Lukáš, vedel bys niečo k tomu povedať? Tak ja musím říci, že ja tady nejsem za túto banku. Teď je víkend, že jo? Ja nemám tú kravatu. Takže ja tady jsem, protože krypto je mým koníčkem a my jsme konzervativní banka a pan majitel zatím na kryptu nějak moc otevřený není, ale třeba ho časem přesvědčím. OK. Ale to si žádá, a to možná tady už zaznělo, aby ta legislativa tady na to krypto byla. My jsme, možná už o tom tady hovořil František Vynopal, teď nevím, my jsme dali dohromady, mluvil? Takovou studii a snažíme se teď globovat politiky, aby prostě aspoň uznali krypto jako investiční nástroj. Takže nám držte palce, protože politici ty pořád myslí, že Bitcoin je pro nákup zbraní, dětské pornografie a drog a nechtějí tedy s tím nic společného, takže my se snažíme toto trochu nějak posunovat. A pak teda ty banky se osmělí a budou to financovat, včetně té naší. Myslíš, že MiCA, ako nová európska legislatíva v tomto pomôže? Lukáši? Ja. Ne, ja myslím, že ne. Ona vnáší další určitý chaos. Takže ty si myslíš, že regulace nepomáha, jo? Regulace v jisté míře. V jisté míře. Myslím si, že je to zbytečně komplexní, že to naopak vlastně vytváří i nové nejistoty, že zkrátka ty velké společnosti zavedené, které mají ve svých zádech hromady armády právníků, tak si to nějak pak prolobují v rámci těch děr, které tam vznikají, legislativních kliček a tak dále. Takže já bych byl pro mnohem jednodušší legislativu, tak jako třeba mělo, nebo Německo má národní legislativu, Švýcarsko, Estonsko, pobaltské země. To si myslím, že je úplně dostačující. Zase tady se to přeregulovává, tak jako to bohužel v Evropské unii bývá velmi často. Mm-hmm. Máme to ještě na Martina otázku, že ty si veľa z těchto věcí, co jsme to spomínali, označil jako sporeně skôr, že možno teda čo ty považuješ za tu investici? Mm-hmm. Tak zase záleží, pro koho se ptáme, ale pokud se bavíme o nějakém individuálu, prostě jakoby mainstreamu, tak ano, pokud člověk nemá nějaký signifikantní peníze, tak doporučuji trávit svůj čas něčím lepším, například sebevzdělání, investování do sebe a tak dále, to je prostě alfa omega, dělat nějaké věci. Pokud člověk není z jakýkoliv důvodu schopný být činorodý nebo něco podobného, tak jasně, tak někde bude mít teda nějakou práci, něco udělá a pak spíš doporučuju to spoření, jako, nebo jak to mám říct, o to, co jsem nazval spořením. A jinak, pokud se bavíme o vlastně jak to dělají takzvaně velký kluci, no, tak prostě je to všechno o tom. V chvíli, kdy někdo mě nabízí, že mě bude spravovat peníze za, nevím, 1-2% ročně a něco malinkýho si z toho vezme nebo něco podobného a vlastně nabízí to jako, že to sbírá po 100 korunách od nějakého retailu, tak jako prostě, jak to mám říct, ne na jistotu, ale jako rule of the thumb, to spíš nebude nějaký velký zázrak, takže to, do toho já bych třeba nedoporučoval investovat obecně. A to, kde to je, tak jasně, když člověk nemá ty větší peníze, tak je to složitý, tak je dobrý to složit přesně, jo. Někde se infiltrovat, to bylo to o tom pozvání na oběd, nebo jak to mám říct, to je určitě dobrý, získávat kontakty. A typicky vlastně takový ty fondy, které vlastně moc, že jo, ano, raisují od, nevím, milionu dolarů vejš nebo něco podobného, tak vlastně to budou typicky nějaký zajímavý šikovný lidi, který mají prostě nějakou edge nad tím trhem, prostě protože jsou specializovaní na něco, není to one man show, ale je to prostě nějaká rozumná věc, která měla by mít vždycky vlastně tu logickou plausibilitu, že tam je prostě ta střední hodnota, jo? Takže to je pro mě to klíčový, jo? Já třeba, když bych dostal svoje peníze a dal je někomu, tak buď sázím na toho člověka, že jako tak za A to neukradne, za B je schopnej a to mě stačí, a nebo když jako nemám tyhle ty věci, takhle. To, že to neukradne, je dobrý předpoklad. A druhá věc je, pokud ho neznám 15 track record, tak je dobrý, aby mě vysvětlil, proč to bude fungovat, že jo. Což většina těch standardních, řekl bych, typů investic moc nedává, no, S&Pčko rostlo, tak snad poroste dál. Takovýhle proposition pro mě není moc atraktivní, proto tomu říkám spíše spoření a určitě je lepší speciálně v nějakých inflačních dobách, ale jako to bych skoro řekl kdykoliv, je lepší než to spořit do pouštáře, to jako dává nějaký rozumný smysl a je to dobře pro celkově pro ten svět. Lukáši?
Já už jsem jako příliš starý, ale když je někomu 20 let třeba a chce být úspěšný investor, ten svět je čím dál tím složitější. Není možné obsáhnout všechno. Není možné být insiderem ve všem. Ale dám příklad. Pokud je to mladý člověk, který studuje třeba, já nevím, farmacii, tak tam je obrovský potenciál i pro to investování, protože jestliže vystuduje tu farmacii, tak těch farmaceutických firm v Evropě, ve světě není zase tolik. On se může stát úspěšným insiderem v té farmacii tím, že bude sledovat všechno to dění, co se odehrává v tomto segmentu, což je zvládnutelné časově, protože už je to nějaký úzce profilovaný obor, kde navíc on či ona je expertem, zná ty lidi, jezdí na ty konference, bude insiderem. A v takovém případě doporučuji už třeba od, já nevím, 25-30 let investovat a jako budovat si tam tu svoji expertízu. A dříve či později, i díky těm kontaktům, které si tam ten člověk vybuduje, tak třeba ve 40 už se domákne těch informací, které jsou skryty té obecné populaci, jako jsem třeba já. A to jsou ty nejlepší investiční věci, které pak může zhodnotit a být v 50 vysmátá a v podstatě mít klid a zajištěný důchod. Takže vybrat si prostě nějaký úzký segment, tam jít hodně do hloubky v těch svých znalostech, využít toho, že se v tom pohybuju, že mám sám ty informace, že znám ty lidi, jezdit po světě po konferencích, zajímat se o to a prostě stát se tím total insiderem, a to je to nejlepší, co pak člověk může udělat. A na všechno ostatní se klidně vykašlat. Jo? Na všechno ostatní se vykašlat, protože tím akorát budete ztrácet čas a stát se prostě expertem v tom jednom oboru i z hlediska těch investic. Já jenom řeknu, jsem překvapený. Poprvé souhlasím a i z dobrýho důvodu specializace je klíčová věc. Já bych měl pro vás poslednou otázku potom, ale ještě mě napadlo, že Martine, ty jsi v takom zajímavém sektore, máš firmu Entropic, která se jmenuje e-sportom. Jsou tam... Která se jmenuje, promiň? Entropic. Ano. Venujete se e-sportom, jsou nějak tam nějaké zajímavé investičné fenomény? Tak určitě, kdyby někdo měl hodně peněz, tak se můžeme pobavit, že prodám Entropic, ne. Myslím si, že e-sporty, že to je přesně nějaký segment, kde, kdo ví, co je e-sport? Trochu. Tak to je nějaký divný. Takže většinou to procento bývá opravdu mnohem nižší. Takže ano, to je jeden z důvodů, proč jsem tam třeba investoval i nějaký peníze, proč jsem se rozhodl tu věc dělat. Protože to je určitě velmi exotická investice, ale s nějakým potenciálem, který já si myslím, že je velmi zajímavý, a je to prostě určitě sázka na tu industrii, takže určitě jsem zapomněl říct tenkrát, co ještě perfektní industrie e-sport. Jsem úplně zapomněl, jak se s ním ptal, takže rozhodně e-sport. A věta se jmenuje ano. Já si myslím, že speciálně s tím, jak že jo, pandemie tomu pomohla, jak se prostě ty věci vyvíjí, tak je to určitě perspektivní, ale samozřejmě je to velmi, velmi specifický, člověk musí mít detailní znalosti, opět jakoby, jo, je to přesně ten úhel té specializace. Lukáš dal příklad s farmaceutickým průmyslem, toho je úplně stejný. Jo? Když bude nějaký nadšenec opravdu do e-sportu a bude objíždět všechno a říkat si a najednou ví, některé ty firmy už jsou třeba obchodované i na docela relevantních burzách, takže najednou se může podívat, proč firma e-sportová organizace X stojí tolikle, Y tolikle a Entropic tolikle, jestli je to důvod k tomu, jestli je to správně nebo ne. Takže tohoto jsou určitě, je to určitě zajímavý segment, je to velmi, velmi nišovní, specifická věc, takže pro ten mainstream je to opravdu zatím docela daleko, ale myslím si, že to je industry, který má ten potenciál, že by mohl někdy vyměnit ten fotbal v té sledovanosti, což je prostě velmi zajímavý proposition. Takže děkuju za připomenutí a díky, že jsem si mohl udělat promo. Dobré, já bych měl poslední otázku pro vás všetkých. Čo, a to verím, že bude užitočné aj pre naše obecenstvo, čo sú vaše obľúbené zdroje, ktoré vy čítate nejak pravidelne a kde čerpáte tie informácie ohľadne investovania a vývoja na trhu? Skúste v jednej minútke to zhrnúť. Anička? Čo by si odporučila? Obecně číst, jako všecko možné, číst knížky, sledovat prostě Twitter, o čem se mluví, co se děje, sledovat nějaké jako deníky jako Wall Street Journal a ty brát ale s rezervou, protože to, o čem se mluví zase tam, tak už je jako často pozdě, když se to dostane do jako širokých médií, ale spíš jako obecně bych doporučila číst a budovat si takové nějaké jako povědomí a právě i tu třeba specializaci potom do nějakého jako v nějakém segmentu, v nějakém oboru.
Mm-hmm. No, souhlasím. Buď teda jsem ten investor, který jako investuje tak nějak jako do všeho, ten nespecializovaný, což je jako víceméně můj případ, tak takový investor podle mě musí sledovat geopolitiku, vývoj technologií, měl by trochu mít matematické povědomí, finanční trhy znát, jejich zákonitosti, také historii, kulturu těch jednotlivých zemí, kde investuje. Takže vlastně mít takový obecný přehled, ale už poměrně do hloubky, čímž neříkám, že já ho mám, ale je to určitý ideál. No a pak jako číst všechno možné. Hodně takové akademické studie, papery. No a pak z takových těch agentur, tak já mám třeba Bloomberg agenturu, tam určitě člověk může být neustále v dobrém obraze, co se zrovna děje ve světě financí investic. Ale Bloomberg vám nedoporučuji, proto přijdete na buben, jestli si ho budete chtít pořídit. Okay. No a teď mě zklamali taky, já jsem tam cílovou cenu špatně, tam měli cílovou cenu ČEZu, tak to byl takový poprask, takže dělají chyby taky, takže pozor na to. Jakože udělali špatnou predikci. Ne, oni tam dali starou cílovou cenu, tam byla cílová cena na ČES, což je cena za 12 měsíců 600 korun. Když ČES teďka stojí asi 1000, že jo. A to bylo teda omyl. Já jsem jako uvedl, že Raiffeisen Bank má cílovou cenu 600 a pak z toho byl poprastý Raiffce, protože mi pak volali, že to není pravda, co si to jako dovoluju, tak jsem řekl, že to tam má Bloomberg. A oni teda pak volali do Bloombergu, protože tam to skutečně tak bylo. Takže měli to špatně, ale já jsem byl ten, kdo jakoby to špatně vynes. Takže jsem to schytal na svý reputaci. Tak jo, já půjdu k té otázce, řeknu dvě důležité věci. Ta první je, jak Lukáš to tak zmínil, by the way, že je dobrý něco matematiku. Takže já si myslím, že je klíčový, pokud člověk chce něco jako nějaký investment, nějaký prostě sázky nebo něco takového dělat, tak je klíčový se naučit myslet, naučit se používat logiku, matematiku, decision making. Takovýhle tyhle ty věci, které většina populace opomíjí i v běžném životě, tak v tom investování je to extrémně důležitý. Takže to je číslo jedna, co extrémně doporučuji. A bez toho doporučuji se věnovat jiným věcem. To je číslo jedna. A číslo dva, pokud toho člověk zvládne, tak zase teda nesouhlasím s Lukášem, jsem se vrátil, nečíst všechno, jo, protože informace to je katastrofa, že jo. Jako já si o sobě myslím, že jsem docela chytrý, ale tahle ta informační doba, člověk je totálně přehlcený, takže vůbec ne, jo, jako naopak si vzít nějaký zdroj, kde ano, si na to šáhnu, že tam jsou zatím chytrý lidi, že to dává dobrý smysl a tomu se pak věnovat pravidelně, takže naopak selektovat a nebýt přehlcený informacema a s vším balastem, jo. Balastu je tolik na světě, že to není ani možný. A jak to dělám teda já osobně pro nějakou inspiraci, nevím, jestli to je replikovatelný, tak já mám spoustu chytrých lidí kolem sebe, který se snažím dlouhodobě se jima ukopovat. Kdyby tady nějaký byli, tak zvu potom na kafe. A platí věta, že oni teda pro mě pracují, vždycky mě to připravějí a nachytřejí mě, že jo? Takže to je strašně výhodné, jak to dělám třeba já. Ne, já zase musím říct, že souhlasím. Já musím říct, že jako, to je samozřejmě pravda, to balastu je šíleně moc, ale já jsem měl na mysli číst jako všechno možné z různých oborů, ale vždy kvalitní. A to souhlasím, že je velice těžký najít ty kvalitní zdroje, ale to bychom tady mohli být celý den, abychom si říkali, co v těch jednotlivých oborech je za kvalitní zdroje. Takže určitě nemyslím všechno možné, jako že tamhle si koupím Blesk a budu nám jako z toho luštit nějaké investiční rady. Ale klíčová je teda ta jednička, jak říkám, jo? Když člověk nemá tu schopnost analýzy informací a toho decision makingu a snaží se to střebávat, tak kromě toho, že ho bude bolet hlava a udělá nekvalitní rozhodnutí, tak přijde o spoustu peněz. Dobré, já myslím, že to je pěkná bodka na závěr. Náš čas se už vypršal, bohužel, takže vám velmi pěkně děkujem za diskusiu a vám za otázky a pozornost. Děkujeme. Díky. Děkujeme.